Tak tady vůbec nevím, kam mám jet, tyjo, s tady tím. Teď potřebuji se držet trošku dál. Tak jenom jedna artilérie, tak je to dobrý, jo. Ale rozhodně nikam sám nejedu, jo. Tam zase si mě tam podaj. Ach, to je vždycky špatně jezdit sám, že jo. Či já si říkal, že tady vyzkouším takovou zajímavou pozici. Tam zkusím vyškrábat. Tam tě právě ale na spotě a... Seš tuhej hned. Model. Dobře dostal, dobře dal tu kritikal za 400. Ale asi takhle baví. Aha, trošku ping větší, než jsem chtěl. Jo, hele, já tady můžu úplně nádherně střílet do toho města. Ty, já ho neprostřelím, jo. Zabugovaná i strojka, ty jo. Město padá. No, to je jasný. Zůstalo 185 prostě, jo. Já ho trknu. A už je spotli, hele. Ale trvalo jim to. To jsou dobrý nubíci, no. Čau. Tak. Já nemůžu trefit prostě. Tyjo, tento je lepší pozice. Lepší pozice, než jsem myslel. No je to zajímavá pozice, ale nesmíš být naspotovaný. No tak ruská hele, podle mě kamufláž, to bylo. To ten GV Panther vůbec po mě nevystřelil ani jednou, to jo. No, pěkně, pěkně. Ty vole, no tak. No já ho neprostřelím toho Black Prince, jo. No netrefím zase. Pořád po mě nestřílí GV Panther, to je nějaký podezřelý. Ale už jsem dlouho nezabíral, jedu zabírat. Kde je ten jejich, kde je ta jejich devítka, tyjo? Ah, tady je. Tyhle artilérie mě trefilo. No tak jsi to přál. Pojď, no. Tak jsem mu aspoň jsem ho trefil za trest.
No, tak jo, tak jsme vyhráli, no. Něco jsem nastřílel málo. Lisek je lepší než já. S T32. To je zajímavý, jako, no, asi musel něco naspotit. Jsem na víc damage. Ne? No. Dáme ještě jednu a už to asi pro dnešek ukončíme. No výborně, já už jsem ospalej, už chci spát. No tak jo. Asi nemáš, tak nemáš B2, co? Co? B2 jako čtvrtý týr? No to je ten gift tank. Nemáš. Ne. A tak vezmeme osmičku? Můžem, no. Si vezmu zase Kernmona. Jenom přeházím posádku. Jsi nedostal té 34, co, když se přesouvala? Ne, já jsem neměl na XP, no. A byl kauf. To jo, to jo. To byl hodně dobrý kauf. To je jako hodně dobrý prémiák, ty jo, zadarmo. Když zadarmo, no, tak musel si tomu věnovat nějaký čas, takže úplně zadarmo to nebylo, no. No a ještě to ten děs, když si expil té 34 se stokovou ganou, to bylo něco, to je. Bylo to dělo 129 na 9. týru. Ty potkal osmičku a nic jí nedělal, to byla fakt sranda. A ono mělo pak nějaký jiný dělo ještě lepší? No jasně, toto dělo mělo, ale na to si potřeboval nějakých asi 180 tisíc expů dohromady. Potřeboval si pásy, potřeboval si turetu a potřeboval... Ne, turetu si nepotřeboval, pásy. No a pás já to dělal asi jenom. A ono bylo za hodně, no. Já jsem to žil pro expil, ještě jsem si na expil T30, abych dostal zadarmo, T30 a test. Počkej, co to dva, testory se E5 dávali k tomu, nebo? Já vůbec nevím, si to nepamatuju. Prostě jak to přesunuli, tak jsem všechno dostal zadarmo. Ou. A pěkná rána. Já jedu tady na střed zase, slavně. Snipit. Hele to jo. Artilérie. To by stálo za to jí zabít. Ono vště stihla trefit. Petn, ty jo, to je špatný tady, petona nechci. I to je máslo, to. Petn. A musíš to s ním umět. Ten GV Panther ještě žije? Oh. A tady jsou 2 SM5. No a je střílem tady do boku. Your time has come. Soon, you will. Oh, no. That didn't go so well. Well, thanks for pointing out the obvious. Je bez šance, tu S75 neprostřelen. Ani goldy, on to tam zase žádná. Co dělají naše 2 SM5, to mě fakt zajímalo. Nevím, kde jsou.
Já ho neprostřelím tu S75 prostě. Jako bez šance, oni to tady prostě uspali a... Asi ty weak spoty dost špatně trefou na dálku, no. Jako ani kdyby ho trefím do spodku, tak ho nedám, že jo. On je naúhlovaný a prostě to je bez šance, jo, s tímhle dělem. Chceš zkoušet tu commander goblotu, no. No ale tak... To je... No tady tu vzdálenost, to je... Ona SM5 je super tank, že jo, takže... No tak... Mít tady nějaký jiný tank, tak možná bych ho dal, ale... Právě proto je stovka tak skvělá desítka, že jo? Prostě naúhluješ a žádná desítka tě neprostřelí. A dělá co dělá, tě prostě bouncou E4, E3 a vůbec nemají nárok. A to E75 to je to samý, že jo? Město padne. Nejenom město. Tyhle, já ho netrefím prostě, no, tak... Jako naše jako kde... Co ty naše devátý týry dělali? Desítky to nebyly, devátý. Tak devátý. Okay, já nevím. Vidím, no. S75 celou dobu stojí tady, no. Jak to nic moc nedělá. Jako na to, že jejich dvě devítky byly zašitý celou dobu tady v té uličce a vůbec nic nedělali v podstatě. A už tak prohráváme. Únava se projevuje. No, taky. No. Nevím, co dělali prostě ty naše top tanky. No, tak protože oni měli, no, tak kdybychom měli my dvě devítky, tak by tam takhle nestály ty E75-ky. To ti garantuju, že bych je tam teď hnal svinským krokem. Že s penetrací 220 prostě tu 75 na úhlovou jenom neprostřelíš, no. Na tu dálku. A ten objekt tady neudělal vůbec nic. Já se chci podívat, kolik měl... Jak je zajímalo. Jako kolik toho udělal, co nastřílel objekt. Ty nás prostě normálně úplně rozbili, no. E75 tady schovaná, bojí se léva. Já bych napsal Gucciovi, ať to odinstaluje nejradši, tyjo. Já píšu furt a mě neposlouchaj. Jsem toho moc... No, tyjo, 13 výstřelů, všechno do... Špatně. Já jsem neprostřelil prostě, no. A co jsem chtěl, ten objekt, jo? No a dal 3000 damage, no. A ty, jejich? 5000. No ale tak ten to neudělal, tak to nebyl objektem. No.